Když duše není stigma. Vítejte u dalšího dílu podcastu Když duše není stigma a dneska jsem s Kubou. Ahoj Kubo. Ahoj. Většinou ty podcasty začínáme tak, že se ptám, že všichni jste moji kolegové z redakce, jak jste se dostali do redakce, když jste začali poprvé psát, ale teď je taková jako zvláštnost v té naší redakci, že jsi vlastně mnohem, dalo by se říct, profesionálnější redaktor nebo spisovatel než my, protože ti vyšla knížka. Je to tak? Vyšla mi s podporou i ostatních lidí. Nebylo to v úplně klasickém nakladatelství, protože na tu knížku probíhal jakýsi předprodej a měl jsem ale i to štěstí, že to nakladatelství jako takový se rozhodlo tu knížku podpořit, protože se jim líbila a investovali do ní taky něco, protože jinak by to nevyšlo. Zároveň tenhle ten přístup třeba už určitě nechci nikdy opakovat, protože není mi to příjemný si vybírat peníze od lidí na něco, co teprve bude. I když to bylo opravdu jenom tak, že oni si jako koupili tu knížku, ale jakoby dopředu, tak i tak to není věc, kterou bych chtěl opakovat někdy. Důležité je zmínit, že knížka se jmenuje Kdo nemaká, nežere. Autor samozřejmě Jakub Tvrz. Je to sbírka povídek vlastně, dalo by se tak nazvat. Proč ten název? To je strašně zvláštní. Tak název vzniknul prostě z jedné povídky přímo. Tím, že jedna povídka se jmenuje vlastně Kdo nemaká, nežere. A vybral jsem ho proto, že zněl dobře, zněl chytlavě, dokázal upoutat lidi. Ještě vlastně se přemýšlelo nad Chlapi mají být chlupatý. Ale v redakci se odhlasoval tenhle název. Jenom pro posluchače v redakci, teď nemyslíme našeho blogu studentských otazníků v redakci, když vycházela ta knížka. Ty jsi se rozhodl, řekl jsi, chci napsat knížku a tak napíšu povídky, nebo to byly nějaký povídky, které už jsi měl napsaný a jenom jsi řekl, ty jsou dobrý, mohl bych z nich udělat sbírku. No, bylo to přesně takhle. Už vlastně dlouho jsem psal, já nevím jak dlouho, ale už je to třeba teď tak 10 let zpátky, tak jsem postupně si zkoušel psát nějaký povídky a účastnil jsem se nějakých soutěží literárních, kde jsem třeba i získával jako kontakty z toho literárního světa. Setkal jsem se s nějakýma spisovatelema českýma, který mi i k tomu něco řekli často. Měl jsem nějaký úspěch a postupně vlastně mi třeba vyšla ještě novela v elektronické podobě jenom v rámci právě soutěže ve sborníku. A potom jsem zkoušel takhle třeba napsat něco delšího, ale až tak mi to nešlo. A tak jsem zůstal u těch povídek, vlastně jsem vybral nějaký, který jsem měl rád, který mi přišli povedený, třeba jsem je trošku doupravil. Přidal jsem nějaký nový, sestavil jsem si to do nějakého teda celku, který se mi líbil a tohleto jsem pak zkusil poslat třeba do nějakého nakladatelství. Jenomže většinou jsem se doslech, že super, je to pěkný. Řekli mi často, že je to literárně hodnotný, čehož jsem si považoval, ale nedostatečně komerční. Jasně. Nemám jméno, tohleto si můžou dovolit lidi, kteří jsou slavní, a já ne. Že to nevydají prostě autorovi, který začíná a takhle no. Takže nakonec jsem skončil právě u toho nakladatelství, o čem jsem mluvil. A kdyby někdo byl v té situaci, kde jsi byl ty, že má povídky, chtěl by to vydat a setkal by se s tímhle přesně jako ty, že nemáš jméno, tak ti to takhle jako nevydají, že je to nedostatečně komerční, tak jakou cestu, co bys mu poradil, aby udělal, aby mu taky takhle vyšla knížka? Jaké je za tebe ta, ty jsi to zkusil, spoustu cest, jaké je za tebe ta nejlepší? No tak v tomhle případě určitě funguje ten způsob toho crowdfundingu. To je dneska relativně rozšířený způsob, zvlášť právě tohleto nakladatelství Pointa, to teďkom tak jako víc uvedla do chodu. Já teda, když jsem to tam vydával, tak to bylo úplně v plenkách, to vlastně začínal celý ten projekt. Teďkon už je to tuším pod Albatrosem. V podstatě to funguje tak, že si tam člověk vytvoří nějakou stránku, kam dá nějaký ukázky z té knížky a zároveň si tam sjedná lidi,
se kterými bych chtěl spolupracovat. V podstatě si vytvoří svoji vlastní redakci. A tam jsou lidi schválený tou pointou, jsou to často právě taky studenti, takže já jsem spolupracoval s holkama z grafických škol a tak. Zároveň mají, že jo, přístup k těm nejnovějším programům, všechno. A tím, že jsou to mladí lidi, tak jsme si třeba super rozuměli a dalo se vytvořit něco, co se nám jako líbilo všem. Zvlášť po té grafické stránce, po té sazbě a tak. Ale i tak, jako do toho pak kecá, že jo, to nakladatelství jako takový. To má vlastně ještě určitým způsobem poslední slovo a řekne třeba tohle to, ale tenhle projekt vůbec nechcem a tak. Nebo aspoň tenkrát to tak bylo. Ale v okamžiku, když si to člověk nasmlouvá, všechno domluví, tak běží pak lhůta 30 dnů, během který musí sehnat ty peníze. A je už jedno, jestli si je tam třeba zbytek dostrčíš ty, že jo, nebo tak, ale potřebuješ prostě ty peníze. Zároveň je třeba takhle skrz ty soutěže, že jsem měl nějaký známosti, tak ty mi třeba taky něco přihodili a tak. Takže ono se to dá docela, zvlášť když má třeba člověk víc kamarádů, tak to nazbíráš docela rychle. Není to zase až taková suma. Kolik to bylo? Hele, 20 tisíc s tím, že vycházelo 1000 kusů. Takže vlastně jako hodně. A dokud člověk si nepřeje speciálně mít pevnou obálku, tak je to dobrý. Pevná obálka ti to zdvojnásobí určitě. Jako. A ty knížky, říkal jsi, že teďkon existuje teda 1000 kusů. Mm-hmm. To znamená, že jsem jeden z tisíce, kdo vlastní tvou knížku. Byly normálně někde v knihkupectví, nebo to jenom přes tebe schánělo lidi? Ne, je to normálně distribuovaný do všech knihkupectví, nebo skoro do všech, ale mají smlouvy vyloženě i s takovýma těma dalšíma distributorama, jako jsou Kosmas a podobně, takže opravdu v každém dobrém knihkupectví najdeš. V každém dobrém hračkářství najdete Kubovo knížku Kdo nemaká, nežere. Jaké tvoje nejulíbenější povídka? Je to ta, která je na titulní stránce, nebo máš nějakou jinou, svoji nejulíbenější? To je těžký, ale když někde něco čtu a mám přečíst jednu povídku, když je to v rámci třeba nějakého povídání a jenom se to má něčím jako podložit, tak to bývá povídka, která se jmenuje Můj nejoblíbenější literární hrdina, protože tím většinou tak hezky můžu podložit to, co povídám, třeba dát takovej nějaký humorný podnět k tomu, proč teda píšu. Když duše není stigma. Víceméně si mi odpověděl, je to ta na titulní straně, protože celý název té povídky je Můj nejoblíbenější literární hrdina aneb, kdo nemaká, nežere. Jo. Vlastně se potvrdilo to, že jsi tu svoji nejoblíbenější dal. No, to. Vlastně jo, no. Ty říkáš, že jsi to i někdy přednášel před lidma? Měl jsi nějaký četby, když ta knížka vycházela, nebo doteď jezdíš na nějaký četby ty své knížky? A jaký to je? Jo, jezdím, nebo Teďkon už jsem delší čas nebyl nikde, ale tu a tam něco mám. Ta knížka vycházela vlastně v okamžiku, kdy začal covid, takže veškerý ty autorský čtení a prostě ty akce okolo toho, co měly být, i křest knížky, to neproběhlo vůbec. Protože pak bylo rok v kuse vlastně všechno zavřený, další rok se nepořádaly akce prakticky. To proběhlo něco online trošku, udělali se třeba nějaký rozhovory, něco mi vyšlo a potom jsem ještě měl asi dvě čtení takhle, kde jsem většinou jako něco povídal a shrnulo se to do takového rámce spolu s tím přečítáním těch povídek. Většinou jsem měl připravený nějaký trošku jako pásmo, řekl bych, nebo prostě, aby to dávalo nějakou posloupnost, nějaký smysl. Nevím, co se k tomu dá říct pořádně. Mně to nevadí. Já už jsem, jako dřív, než mi vyšla ta knížka, tak jsem právě čet takhle někde, nevím, na nějakých festivalech třeba. V Litomyšli, v Karlovarském divadle jsme třeba měli nějaký akce takhle. Takže jako jsem byl zvyklý před lidma číst, ani mi to tak moc nevadilo. Tím, že jsem byl třeba zvyklý z té Zušky vystupovat před lidma. A ke všemu třeba v tom divadle tam je úplně bezvadný to, že člověk nevidí
vůbec na ty diváky. Tam si člověk sedí krásně v tom svém kroužku světla. Je to tak. Kouká se do té knížky, akorát teda musí dělat, že kouká i na ty diváky, když je nevidí, ale... Jak je ta poučka? Je to mezi třetí a čtvrtou řadu? To ne, to asi bych řekl, že musí být trochu vejš, ale... ale ono třeba to Karlovarské divadlo je strašně maličký vlastně, takže tam je to hodně, hodně nahoru. Na blogu studentských otazníků z ČU, kde my působíme v tom už našem redakčním týmu, tak píšeme vlastně úplně jiný typ článků. Věci jako žurnalističtější, reportáže, rozhovory, jsou tam různý typy, ať už je to na univerzitě, kde si tady dáte kafe, nebo kde si tady najíte, nebo ať je to třeba nějaký třeba Martinovo články, který mluvili o tom, jak efektivně jezdit v MHD a takhle. Jaký to bylo pro tebe se přesunout z toho čistě jako povídkovýho, řekněme, stylu do toho lehce mý povídkovýho stylu, který teďko nemáš na blogu? No, těžký. Ne, nebyl jsem zvyklý psát nikdy jinak, než jak se mi chtělo vlastně, protože i ve škole mi to vlastně vždycky prošlo, protože jsem si to do toho nějak narouboval, ale prostě jsem si mohl používat svůj jazyk a všechno. Ale tady najednou to nebylo tak jednoduchý. Nejdřív jsem si taky protlačil vlastně nějaký povídky, že jo. Občas tam něco mám takovýho. Někdy se dali vzít třeba i ty reportáže trošku jako květnatějš. Třeba z toho roku jedna nebo tak. No, jinak jsem se musel naučit psát taky trošku jiným stylem, no. Nejdřív mi to přišlo suchý moc, ale asi to k tomu patří prostě. Posloucháte podcast Když duše není stigma. My jsme se bavili tady, teď si nejsem jistý s kým, ale že ty jsi byl, pokud se nepletu, jedinej, komu vyšel ten úvodní článek, který my jsme posílali do přijímacího řízení na tom blogu. Že každý jsme musel napsat článek nějaký téma a ty jsi podle mě jedinej, komu vyšel pak i na tom blogu. No, mě vyšel určitě, nevím jak vám, ale... Mě ne! Tyjo, to bylo o tom, jak jsme seděli zavřený doma. Myslím, že se to jmenovalo něco jako ptačí zobáky, nebo tak nějak. A bylo to o tom, že jsme museli jenom chodit v rouškách a čučet z okna. A to byla taková povídka. Jak jsi sám říkal, ten tvůj styl je takový trochu květnanější, než ten, který máme na blogu. Napadlo ti někdy psát i poezii, po případě, kam to mířím, hudební texty? No, tak básničky jsem si zkoušel psát, že jo. Většinou jsem teda básničky psal hlavně na oblbování holek. Fungovalo to? No jasně. Jinak mi ty básničky nikdy nějak moc nešly. Neskoušel jsi někdy nějakou zhudebnit? Není nějaká tajná písnička, Kubo, kterou můžeme dostat na CDčku s knížkou? Ne, na CDčku s knížkou nic nedostaneš. Ale když jsem byl malej, já jsem chodil na klavír, tak to jsem si psal nějaký notičky a nějaký hříbku vylestrali. A to by bylo fakt třeba, jo, 8 let nebo něco takového. No, občas si hraju, že jo, s notama, ale to jsou takový srandy prostě. Sám pro sebe. Pro přítelkyni maximálně. Tím to tak končí. Hraju si pro radost prostě sobě, no. Pořád se to motáme kolem toho, jak ty píšeš, a i jsme zmínili to, jak bylo těžký se dostat z toho tvýho vlastně čistě vlastního stylu do toho nějakého sjednocenějšího stylu blogu studentských otazníků. Co byla ta nejtěžší věc pro tebe úplně ze všech těch věcí? Pro mě to třeba bylo, že já jsem musel čtenáři tykat. My máme všechno sjednocený, že čtenáři vždycky tykáme, a já jsem vždycky mluvil ke čtenářům v množném čísle. A bylo pro mě strašně těžký a v každém článku, my to třeba prvních 10 článků, museli normálně fakt slovo po slově vyndávat, že jsem furt jakoby použil množní číslo místo jednotného. Tak co bylo jako tohle tykání moje pro tebe? Hele, já mám úplně stejný problém. Protože do dneška mi Míša říká a tykej. Protože já nevím, tak i z těch povídek jsem zvyklý, prostě oslovuju všechny. I když pak třeba právě si představím, že to čtu, tak to čtu těm lidem, nečtu to někomu konkrétně. Takže neumím tykat. A s tím mám velký problém, ale asi ještě větší problém mám s tím prostě poslouchat všeobecně ty pravidla.
držet se jako normostran, třeba s těma problémy. Ale tak jo, to taky klidně, ale tak já to mám vždycky na těch 1000 slov přesně, to maximum natáhnu. Ale těžký je pro mě už jenom to, že prostě si mám vymyslet téma a teď si to nerozmyslet a udělat ho a udělat nějaký pevný téma a tak, protože já jsem zvyklý, vždycky jsem byl zvyklý psát tak, všechny ty povídky jsem tak napsal, že jsem měl nějakou náladu, s nějakou náladou jsem si sednul, začal jsem psát a teď jsem měl nějaký pocity během toho, vyvíjelo se to prostě z toho a nikdy jsem nevěděl, jak to skončí dopředu. Neměl jsem nikdy žádnou osnovu, nesnášel jsem veškerý osnovy. A prostě jsem čekal, co se z toho vyvrbí a to najednou nefunguje, protože musím něco dodržet a to je to, co je mi třeba nepříjemný jako vnitřně. Naučilo tě to i něco novýho, protože mě třeba naopak to, že si vyberu přesně, si vyberu téma, zůstanu u něj a ten článek dodělám do nějakého deadlineu, ještě s nějakýma mantinelama, tak mě to třeba naučilo spoustu věcí, co jsem předtím neuměl. Bylo to i v něčem pozitivní pro tebe? Ale asi jo. Ne, tak něco jsem si vyzkoušel. Třeba rozhodně mi víc sedly nějaký reportáže než rozhovory. Rozhovor jsem zjistil, že neumím. Nedokážu se těch lidí nějak pořádně dotazovat a přemýšlet nad tím, na co bych se jich měl dotázat a tak. Třeba jako tebe v této roli obdivuju, protože bych to nedal. Já si tady taky píšu spoustu věcí jako na papír. No jasně, no, ale i tak. Ale určitě naučil jsem se třeba nějaký disciplíně v té psaní, no. A protože tu jsem určitě neměl a myslím, že mi to třeba pomohlo v tom, že když jsem si zkoušel psát jako delší příběhy, tak určitě mi to v tom pomohlo, protože dřív jsem nebyl schopný tu myšlenku rozvíjet prostě do nekonečna, že jo, ale to už chce nějaký ten plán, který nemusím, ale vím, že je to nutný, no. Když duše není stigma. Podcast o duševním zdraví a jeho destigmatizaci. První část podcastu byla trochu netradiční a ta druhá bude taky. A to tím, že se tě nebudu ptát na nějaký tvoje problémy nebo jak ses vyrovnával třeba s trémou nebo s ničím, ale mě by zajímalo, jak jsi reagoval na to, když já jsem minulý rok v redakci a takhle tam přišel s tím, že nejsem schopný psát články, že řeším docela drsný deprese, že řeším úzkostnou poruchu, že jsem vlastně na antidepresivech a vypadl jsem na měsíc a půl vlastně z psaní článků. Jak jsi to vnímal? Hele, tenkrát jsem to nevnímal nějak extra, protože tebe jsem měl vždycky zafixovanýho jako veselýho srandistu a sám jsem si s tebe dělal srandu, utahoval jsem si s tebe, že jo? Ale asi až po tom, co jsi řekl dneska, tak mě nějak tak přišlo, že třeba je to opravdu vážnější, protože tenkrát já jsem to vzal tak, že máš třeba nějaký problémy a ne, už jako Bůh ví, čím to může být, že jo, může to být tím, že teda jsme byli zavřený 2 roky doma a takovýhle věci, ale nebral jsem to jako nic vážného, protože furt si byl vlastně v pohodě, že jo, navenek. A teďkom, potom co si povídal, tak mě to upřímně hodně zaskočilo, zvlášť takovýho člověka jako ty. A možná si pak člověk spíš tak trošku zpětně uvědomí, že věci, které říkal, možná nemuseli být úplně fair, nebo to, jak jsem si s tebe dělal srandu třeba, tak, že někdy to třeba mohlo trefit jako špatný místo. Zároveň nevím, jestli bych to bral zpátky úplně, protože myslím, že i když si z někoho dělám srandu, tak většinou ty víš, že je to v dobrém a nemělo by ti to nějak ubližovat. Já s tebou rozhodně souhlasím v tom, že si myslím, že není důvod, aby si bral ty věci zpátky, já to prostě jsme kamarádi, mě to neuráží. Sem tam se prostě trefíš jako do něčeho, ale to je jako u každého. To jsou lidi, kteří nemají problémy. Zrovna prostě neměl oběd, protože vez babičku do nemocnice a ty si uděláš z něj legraci, že má hlad a jeho to v tu chvíli jako trefí, za to nemůžeš. Jo, takže rozhodně s tebou souhlasím jako brát to zpátky, nějaký jako blbost. Každopádně pro posluchače, my jsme se tady s každým hostem řešíme před podcastem, co budeme řešit v té druhé části.
A tady jsme řešili to, že já jsem Kubovi vlastně řekl ten celý svůj příběh od nějaký jako puberty a takhle. A Kubu to děsně jako překvapilo. A přesně to, co ty si říkal, že jako nevypadám na člověka, co má těžký deprese, co je prostě na antidepresivech a takhle. A že vlastně to je část vlastně té mojí destigmatizační práce, proč já se angažuju takhle v tom podcastu, proč já se angažuju v projektu Podus a takhle, že mi děsně jde o tu destigmatizaci a myslím si, že ten první mýtus, který by se měl vyvrátit, je, že člověk s depresí nemusí vypadat jako člověk s depresí. Jak bys si představoval, klidně, jak bys si představoval mě, že bych měl vypadat, když mám ty problémy, které mám? Nepředstavil bych si, že si budeš za všeho utahovat. Ne, prostě by mě to nenapadlo, opravdu. Už jako tou povahou, tím stylem humoru už jenom, tak by mě to prostě nenapadlo, protože ty sám často se trefuješ do zvláštnůstek lidí a podobně, takže prostě tohle přesně by mě nenapadlo. Ale zároveň je fakt, že by se na to neměl brát třeba nějaký přehnaný ohled a takovýhle, protože myslím, že to pak toho člověka akorát bude víc potápět v okamžiku, kdy mu to budeš zase sám dávat najevo, že jo, a ukazovat mu, jako jo, ty máš teda nějaký problém a my na tebe jsme hodný, schválně. A tak protože máš ten problém. No, tak myslím, že to je prostě přesně to špatný a že když si z tebe budu utahovat, tak to bude vlastně asi lepší. Když duše není stigma. Podcast o duševním zdraví a jeho destigmatizaci. Já teď budu mluvit hlavně za sebe a za nějaké moje vnímání toho. Je lepší, když máte takhle nějakého člověka, který má, a nemusí to být nutně ta deprese nebo ty úzkosti, ale kohokoliv, kdo se potýká s nějakým stavem, já tomu říkám vždycky stavy psychické nepohody, ale s něčím jako děsně nepříjemným, tak nepřestávat se k němu chovat jako ke kamarádovi, prostě začít se k němu chovat úplně jinak. Toho člověka rozhodí, akorát bude mít pocit, že jako tím, že on má nějaký problém, tak způsobil ostatním nějaký problémy a ty jsou z toho jako teďkon zase taky špatný, což kolikrát může prohloubit ten problém toho jedince a tím, že děsně se s tímhle tím pojí, že spoustu lidí v mojí situaci a takhle, včetně mě, si neumí říct o pomoc. Neumíme za někým zajít a říct si, hele, prostě mám tyhle problémy, můžu si s tebou o tom promluvit, nebo jako zajít si i třeba si zavolat toho psychiatra, nebo třeba si i zavolat semka. Tady sedíme zase tradičně v 6. patře Západočeské univerzity, kde tady ve vedlejší místnosti probíhají podpůrné skupiny a tohle sezení, kdy si můžu zavolat prostě kdykoliv do poradenského centra na psychologickou poradnu nebo cokoliv, říct, že mám problém a sejít se s někým, kdo mi pomůže, tak i když já jsem třeba osobně za tohle strašně rád, že tady ta možnost tu je, tak chápu, že je děsný problém někdy si opravdu o to pomoc říct, si zavolat a jako opravdu si sám udělat ten první krok a tím, že toho člověka se tím budeš chovat jinak, nebo se tím budeš chovat jako kdyby byl nemocnej, tak mu nepomůžeš. Samozřejmě není zase ten druhý extrém taky ne, že to budu ignorovat a musím si dělat legraci, ale třeba proč mě to nevadilo, že si ze mě dělal legraci, tak já jsem nikdy necítil, že by se jako nějak ignoroval to, jak já se cítím, nebo že by si to zavrhoval, ale prostě i tím, že si jako nevěděl vlastně, jak mi reálně je, protože zase to zopakujeme, jako často to není vůbec vidět, tak mě se to jako nedotklo. Jak si myslíš, že by měl vypadat člověk, u kterého si fakt řekneš, ano, ten má těžký deprese? No, tak jako myslím, že většinou ty lidi, kteří opravdu mají velký ty problémy, tak kolikrát pak už jako se stranějí, že jo, té společnosti skutečně. Takže ty to jako součástí společnosti třeba až tak nevnímáš, protože ten člověk se odtáhne prostě. Ale jinak sám pořádně nevím. Jako neznám žádný lidi, nemám s tím žádný zkušenosti. A myslím si, že je to možná i právě proto, že buď to nevím, a nepoznám to ani a třeba se to nikdy nedozvím, třeba někdy jo. A za druhý to může být dost možná tím, že ty lidi se mnou nejdou bavit, protože se kolikrát skoro bych řekl, že jsem spíš hlučnější a podobně. Takže
ty lidi, kteří tu společnost nevyhledávají, tak nevyhledávají ani mě. Já si myslím, že to nutně není jako spojitý nebo takhle, ale prostě kolikrát ten člověk opravdu často, pokud někdo se odhodlá k tomu, že o tom někomu řekne, o tom svým problému, tak to bývá někdo jemu strašně blízký. A ty zrovna jsi ten člověk, který jako nemá nikoho v blízkém kruhu přátel nebo rodiny, co by takhle řešil třeba ty těžké deprese, vem to jako příklad, nebo i nějaký jiný problémy. Takže se s tím prostě nesetkal. Já se nemyslím, že to je nutně tím, že ve společnosti se chováš nějak, ale spíš, že v ozovkách náhoda. Nebo jako, že zrovna jsou to ty okolnosti, že nikoho takhle u sebe nemáš. Jak jsi se cítil, když jsem ti tady před tím, než jsme zapli nahrávací zařízení, vyprávěl ten svůj příběh, kdy jsem ti vlastně řekl, že jsem se řezal, že jsem se pokusil o sebevraždu, že mě jako dost zvýšily antidepresiva a tak. Přímo přitom dost divně. Měl jsem prostě zvláštní pocit a ono se ti to v tu chvíli, že kdy běží nějaký teda příběh, tak ono se ti to všechno honí v hlavě, jako nějak se ti to pospojuje a teďkon i přemýšlíš nad tím třeba, co bylo a takhle. V tu chvíli jsem z toho měl divný pocit. A já jsem třeba tím, že jsem se nikdy s ničím takovým skutečným nesetkal a znám to jenom prostě jako z filmů třeba a znám jenom jako příběhy, tak mě to nikdy nepřipadalo tak reálný vlastně. Takže mě si trošku vyvedl z míry tím, že najednou je tu někdo, kdo skutečně něčím takovým trpí a že něco takového skutečně existuje. Jako trochu mě to polekalo prostě. Jo? Spíš to setkání s tou realitou jako takovou. Říkal jsi, že jsi cítil divný pocit. Jaká byla třeba tvoje první reakce u toho, Ježišmarja, to já nechci slyšet, to je strašně nepříjemný, nebo Ježišmarja, já jsem uměl pomoct dřív a začal si něco vyčítat. Co jako ti byl takový ten tvůj jako první impuls, když jsi to poslouchal? Určitě ne, že bych to nechtěl slyšet, ani ne, že bych třeba úplně něčeho litoval, nebo ono tě samozřejmě napadne hnedka to, že já sám jsem mohl něco podělat. Ale asi hlavně takový jako překvapení, no. Prostě střet s tou nějakou realitou. A když jsi s tím takhle konfrontovaný, tak ta myšlenka, že mohl jsem udělat něco víc, měl jsem něco udělat, možná jsem součást problému třeba, je děsně častá a nemyslím si, že je úplně na místě. Často, že by to neměl být ten tvůj impuls a rozhodně minimálně já a věřím, že většina lidí, kteří se ti svěří s takhle s nějakým problémem, tak to poslední, co by chtěli, je, aby ty se cítil špatně. Tak jasně, ono dává smysl, ono si to pak i řekne, že jo, v okamžiku, kdy se mnou někdo o něčem takovým mluví, tak to většinou nebude proto, že já bych mu něco provedl. Nebo neřekl bych to někomu, kdo by mi vadil, že jo, nebo něco takového. Ale i tak myslím, že je to vlastně docela přirozená věc, protože když vidíš problém, tak nad ním okamžitě začneš přemýšlet, že jo, nějakým způsobem, nebo se prostě se promítneš do té role nějak. Ale myslím, že hlavně to prostě pro mě bylo zvláštní setkání s tím, že někdo mě třeba relativně blízký, nebo má nějaký takový problém, o to divnější mi to bylo u tebe, protože prostě posloucháte podcast Když duše není stigma. Já jsem člověk, který v tuhle chvíli má vlastně pomoc. Chodím na terapie, chodím k psychiatrovi a občas se mi povede umět si říct nějakému kamarádovi a vypovídat se u něj. Kdybych ale za tebou přišel a tuhle tu pomoc, kterou já teď mám, jsem ještě neměl, jak by ty ses mi snažil pomoct? Odkázal bys mě někam, snažil bys se stačit sám? Nebo jak by ses mi snažil poskytnout pomoc? Snažil bys ses vůbec mi poskytnout pomoc? No určitě jo, protože když člověk něco takového ví, tak mu to prostě nedá spát, že jo? Hledá ti to v hlavě a máš z toho blbej pocit už minimálně, protože víš, že když to necháš plavat, tak to můžeš ty zavinit nějaký problém. Ale
sám vůbec nedokážu říct, jak bych to mohl řešit. A ani si nemyslím, že bych to dokázal, že bych toho byl schopnej. Já bych byl schopnej toho ti udělat hromosvod a prostě to nemuset řešit. Kolikrát pro toho člověka, který řeší ten problém, tak stačí a děsně mu pomůže, že to bude moct s někým sdílet, že na to nebude sám. To, že na to nebude sám, neznamená, že ty to s ním musíš začít aktivně řešit. Furt jako se snažit udělat terapeuta. Nikdy není tvoje zodpovědnost někomu takhle pomoct. A je špatně se cítit, že to musíš udělat a sám třeba se nechat stáhnout jako dolů tím, že někomu musíš pomoct, ale víš jak. To, co si nabídli, ten hromosvod, je úplně nejzákladnější forma pomoci, jenom si toho člověka vyslechnout. Nemusíš dát nějaký rady, nemusíš dělat jako terapeutický sezení, ale jenom si ho poslechnout a to většině lidí jako já strašně pomůže. Další věc, kterou bych rozhodně chtěl zdůraznit, je tu spoustu center, kde člověku pomůžou. Zase zopakuju tady podpůrné skupiny, psychologická poradna, IPC, cokoliv, co tady poskytuje Západočeská univerzita, je to bezplatná služba a kdyby ten člověk třeba se bál tam zajít sám, nebo sám se tam zavolat, tak nejenom, že mu můžeš dát tenhle kontakt a říct mu, hele, tady je tato možnost, jak si můžeš jako pomoct, já ti nezvládnu pomoct víc, než že tě vyslechnu, ale tady ti umí pomoct víc a jestli se bojíš tam jít sám, nebo tam sám nezvládneš, já tam s tebou klidně zajdu a domluvíme to, nebo já tam s tebou klidně zavolám, napíšem tam e-mail a můžeš takhle s tím člověkem to udělat ten krok, aby si řekl o tu pomoc dál a nebyl už na to sám. Tohle znamená, že na to není sám a že to sdílí, že mu jenom takhle pomůžeš. Ale rozhodně je špatně si cítit, že ty bys komukoliv měl dělat terapeuta nebo takhle. Nikdy to není tvoje zodpovědnost. A myslím si, že tohle je děsně častý problém, se kterým mají lidi, který mají někoho takhle blízkýho, co řeší jaký ty problémy, tak s touhle věcí mají problém, že najednou cítí šílenou zodpovědnost toho člověka jako uzdravit. Ale to prostě není. Když si člověk zlomí nohu, tak ty mu to nezačneš sádrovat na zemi prostě a se šívačkou mu tam tu kost vracet, ty ho prostě pošleš za doktorem. A do té nemocnice můžeš klidně odvést, protože tam třeba nedojde. Jo, můžeš s ním počkat, než přijede sanitka, ale tu nohu spraví doktor. To já tomu rozumím. Zároveň myslím, že když má člověk někoho blízkého, který má problém, tak ne, že by si cítil zodpovědnost a snažil se to spravit, ale zároveň na to myslíš. A chceš mu pomoct. A chceš něco udělat. A myslím, že tohle to jsou právě věci, u kterých budou všichni strašně bezradní, protože to nemá to jednoduché řešení, jako když si zlomíš tu nohu, ale jak je to v té hlavě, tak tam prostě nikdo nevidí. Není to něco, co by člověk dokázal prostě a s čím by se setkával a co by řešil nějak. Stejně tak si třeba myslím, že jo, super, že jsou nějaké služby a tak. Zároveň třeba toho člověka tam nemůžeš tlačit. Řekl jsi to úplně skvěle. Skvěle samozřejmě nemůžeš nikoho tlačit proti jeho vůli. To nejlepší, co můžeš udělat, je poskytnout nějaký, je to strašně zprofanovaný slovní spojení, ale jako bezpečný prostředí. Můžeme poskytnout jako prostředí, kde řekneš, hele, jsem tu, kdybys potřeboval, můžeš se vypovídat, můžeš takhle, ale já ti v tomhle nejsem schopný pomoct. Potřebuješ jako odbornější pomoc, klidně to s tebou zařídím. Netlačím tě do toho, musíš chtít ty sám, ale to je ta cesta. Myslíš si, že potom, co jsme tady takhle to probrali, že se cítíš víc připravený třeba někomu pomoct, kdyby s tímhle za toho přišel, že bys ho třeba věděl, že tady jsou ty podpůrné skupiny, nebo ho můžeš odkázat i kamkoliv jinam, třeba do diakonie, která dělá krizovou intervenci, nebo věděl bys už trošku víc, co dělat po tom, co jsme tady vedli tenhle rozhovor? Myslím, že už by to pro mě bylo určitě snažší, protože jsem se po dnešku aspoň trošku obeznámil s tím, že něco takového existuje, co se může dít a třeba i ty jsi mi teda řekl něco ze svého pohledu. Rozhodně bych se necítil
úplně v pohodě a nezvládl bych to levou zadní a jako nazdar, ale třeba bych si na to vzpomněl a snad by mi to nějak pomohlo. No. Kubo, já ti strašně moc děkuju, že jsi dneska přišel a že jsi tady byl. Tohle rozhodně bylo těžký téma pro tebe, už jenom tím, že vlastně to byl tvůj nějaký jako první střet s touhletou nepříjemnou realitou, která je realitou pro spoustu lidí. A já, kdybych měl něco vzkázat komukoliv, kdo se cítí třeba špatně, rozhodně se nebojte si říct o pomoc, rozhodně se nebojte říct třeba kamarádovi, když budete se cítit, že nezvládnete sami si zavolat třeba sem i do toho poradenského centra, tak někoho poprosíte, ať tam zavolá s váma, nebo ať tam s váma zajde. Rozhodně na to nejste sami a nemusíte bejt. A znova opakuju, ty služby tady jsou bezplatné a jakýkoliv student Západočeské univerzity je může využít. Nikoho tím neotravujete, neotravujete ty lidi, kteří to dělají, všichni, co se v tom projektu angažujeme, tak to děláme, protože chceme pomoct. Rozhodně nás nikdo neutravuje tím, že za náma přijde s nějakým jeho problémem. A věřím, že i spoustu vašich přátel taky neotravuje, když za nima přijdete s tím, že máte nějaký takovýhle problém a chcete se jim svěřit. Já ti moc děkuju, že jsi tady dneska byl a uslyšíme se v dalším díle. Ahoj. Tento podcast vznikl spojením projektu PODUS, systematická podpora duševního zdraví v adolescenci a redaktorského týmu blogu Studentské otazníky Západočeské univerzity v Plzni. Projekt je financován z Fondu Evropského hospodářského prostoru a Norska.